že právě ten klíč, který je sdílený, který musíte tam dávat, abyste se mohli připojit k síti, tak ten klíč se používá k šifrování. Takže právě ta entropie je docela nízká, takže to znamená, že se dá schovat. A právě ty tři pilíře, které jsem vysvětlil teďka, oni začali řešit v algoritmu VPA, což znamená Wi-Fi Protected Access. To je další krok v bezpečnosti pro Wi-Fi. To je docela starý dneska, ale právě ty základy šifrování, které používáme dneska v Wi-Fi sítí, tak jsou tam. A problém byl, že ten vývoj toho VPA protokolu tak bral v úvahu, že celý ten VPA mechanismus musí se vejít do paměti všech zařízení, protože web prostě se nedalo používat. To znamená, že všechny zařízení, které podporovaly předtím web, tak dneska musí podporovat aspoň VPA. VPA 2 je to další krok a ne všechny zařízení, spíš ty starší zařízení nepodporují všichni VPA 2. Ale určitě všechny Wi-Fi zařízení musí podporovat VPA. Co se tam stalo? Tak na začátku správná inicializace inicializačních vektorů. A další krok je, že existují dva klíče, nebo spíš tři klíče. První je ten klíč, který vy dáváte, když chcete se k síti připojit. Druhý klíč se jmenuje Session Key a třetí klíč se jmenuje Packet Key. Co dělá každý? Ten klíč, který tam dáváte, ten sdílený klíč, pozor, ten sdílený klíč, když chcete se připojit k síti Wi-Fi, se jmenuje PSK, mechanismus Pre-Shared Key, a není to Phase Shift Keying, i když má stejná písmena. Takže když chcete se tam připojit, ten Pre-Shared Key je ten první klíč a slouží spíš k autentizaci a pak k vygenerování ostatních klíčů. Ten další klíč, který se jmenuje Session Key, bere v úvahu následující věci. Vaši MAC adresu, ten klíč, který používáte, abyste se autentizovali, a prvních 32 bitů inicializačního vektoru. Tak na základě těchto částí, to znamená ten pre-shared key, MAC adresa a první část inicializačního vektoru se generuje session key. Ten session key je to stejný během každé, jako po celé připojení, a u každé připojení je to jiný session key. Takže každýkrát, když se připojíte k Wi-Fi sítí, tak se generuje jiný klíč. Proč? Protože samozřejmě ten inicializační vektor bude jiný. Tyhle ty části zůstávají stejné, ale to se změní. A pak na základě toho session key se generují packet key. A packet key berou v úvahu session key, co jsme generovali předtím, a tu druhou část inicializačního vektoru. A ty packet keys se používají k šifrování provozu. To znamená, každýkrát, když se tam připojujete, máte jiný session key, a protože ty inicializační vektory se dají zase měnit, takže ty packet keys se mění taky. Takže oni řešili vyšší entropii. Ještě něco. V případě, že chcete se opakovat zprávy, v tomto případě access point detekuje, že to je opakování zpráv a zablokuje tu MAC adresu. Prostě píše tu MAC adresu a tato MAC adresa nemůže dělat association. Ale v případě, že už existuje asociovaná MAC adresa, tak ji nezlikviduje. Jo? Protože jinak by byl ten bezpečnostní mechanismus by dělal další škodu, je, že prostě nějaký zařízení někdo změní svoji MAC adresu na MAC adresu kolegy a opakuje paket a zahodí její MAC adresu z tabulky access pointu, takže i odpojí. Takže samozřejmě by byl denial of service. Takže to znamená, že v tomto případě ten access point neřeší connect, jo? Ale v
případě, že ten počítač je už tam připojený, association. V případě, že ten počítač je už připojený, tak může pokračovat. Tak jsme řešili prostě všechny ty problémy. Správné inicializačních vektorů, máme různé klíče a máme mechanismus proti opakování paketu. A všechno, co jsem teď vysvětlil, se jmenuje TKIP. Temporary Key Integrity Protocol. Takže když dneska vidíte síť, obyčejně dneska ty sítě jsou typu VPA2, ale máte na výběr buď TKIP nebo AES. AES je šifrovaný se symetrickým klíčem, nebo TKIP je právě ten mechanismus, který jsem popsal teďka. Protože TKIP byl dělán v době, když AES nebylo implementováno. Tak a to je VPA jednička. No a z dnešního úhlu pohledu? Prosím? Z dnešního úhlu pohledu má smysl používat ten TKIP? V případě, že můžete AES, doporučuji AES. Ano. Jak často se mění ten paket key? Nevím. Bohužel jako je to tolik standardů, že prostě nemám šanci z toho pamatovat. Jo. Tak, já nevím, jestli u každého paketu, ale velmi často. Další krok je neslouží k šifrování, ten krok, co budu teďka vysvětlil, to je autentizace. Předtím, co jsem vysvětlil, všude autentizace uživatele bylo na základě... Prosím? Ne. Pre-share key. Jo? Takže autentizace uživatele bylo na základě pre-share key. Doma vám funguje úplně v pořádku, protože máte jenom 10 počítačů a chcete stejná práva pro všechny počítače. Samozřejmě ve společnosti tak to by bylo špatný a nemůžeme omezovat tam prostě spíš jenom jednoho uživatele. Takže musíme řešit autentizaci trošku jinak. Ty mechanismy, které jsou tady popsané, jsou velmi staré. Vychází z protokolu PAP a CHAP, které jsou velmi staré protokoly. Víte, kde se používali PAP a CHAP? Challenge Authentication Protocol? Modemy, jo, prostě klasické analogové modemy. Kdybychom měli víc času, v tom semestru bych to vysvětlil, ale dneska máme skoro maraton, takže prostě musím to dokončit, vysvětlit spektrální analýzu a probrat ještě příklady zkoušek. Berte to v úvahu, že PAP a CHAP jsou velmi staré, PAP je to nešifrování, se to dá hackovat, dneska velmi snadno a to je proč existuje pak CHAP, což je Challenge Authentication Protocol, který používá nějaké šifrovací mechanismy. Moment. Právě, že jsem zjistil, že zítra nemůžu volit ráno, tak jenom odpovím. Je to vychcípl motor po vzletu minulý týden. To trvalo jenom 20 sekund, ale můj pasažér už byl zelený. Právě blbost, kterou jsme dělali, je, že jsem poslouchal instruktora. Když jsem přistal, jsem viděl, jak kape palivo z levého křídla, takže prostě tam byla přeplněna ta nádrž. A on mi říkal, jo, tak používej jenom tu nádrž jako po vzletu a během letu, aby se to trošku uvolnilo. Takže jsem měl to připojení na levou stranu. Po vzletu jsem dělal pravou zatáčku jako normálně a teklo palivo z levé nádrže do pravé nádrže, ale já jsem to nevšiml, že můžou komunikovat. Jo, a jsem zjistil, že prostě tam je nedostatek paliva a prostě motor se zastavil, no samozřejmě. Kvůli tomu. Co bylo za řešení, jo, prostě připojit na obojí, dávat čerpadlo a nahodit znovu motor. Tak to bylo hned, jo, ale velmi nepříjemný. A teďka prostě musí instalovat do toho letadlo jiný měřící systém, že prostě ten systém, který je teďka je špatný. A to dělají. Tak, zpátky na autentizační mechanizmy. Takže základníky ještě nemusí dělat výběrový řízení. Tak PAP a CHAP jsou velmi staré, ale ty základy, jak se řeší tam autentizace, jsou právě, jak to řešíme dneska. Je to na základě three-way handshake, takže něco dostávám, něco pošlu a zase musím něco dostávat.
A ty three-way handshake metody jsou prostě všude dneska v provozu. Oni pak zjistili, že když řeší autentizaci, tak možná, že někdo zjistí, že prostě existuje lepší mechanismus, proč to tam nedávat. Ale musí zase změnit všechny knihovny, ty programy, které používají ty knihovny, se musí znovu kompilovat, se musí znovu instalovat a tak dále. Někdo přišel s nápadem, skvělým nápadem, dělali task group u IEEE a oni říkali, helejte, postavíme prázdnou krabici, která má nějaké základní funkce na autentizaci a jak řešíte pak ty funkce, tak to je na vás. Udělali takový framework a ten framework se jmenuje IEEE 82.1x nebo IP, Extended Authentication Protocol. To je úplně stejně jako IPsec. Ti, kteří se zdolali MTIčko, víte, že IPsec je to prostě jenom framework. Že IPsec musí řešit autentizaci, musí řešit šifrování a musí řešit integritu. Jak je řeším, tak to nevadí. Musím prostě používat ten standardní postup, používat ten framework a všechny ty algoritmy, které já popíšu, pak musí splnit tyhle tři požadavky. Když je splnit, tak znamená, že jsem IPsec compatible. Úplně stejně tady ty protokoly musí splnit nějaké požadavky a v případě, že je řešit, tak to znamená, že jsou 82.1x compatible. Co to znamená tady? To znamená, že my dneska můžeme používat k autentizaci buď pre-shared key, klasicky, to řešíte doma, nebo můžeme používat k autentizaci nějaké jiné informace. Například uživatelské jméno a heslo, to řešíme tady, u Radius. A jak můžeme ještě autentizovat něčeho? Někoho nebo něco. Certifikáty, samozřejmě. Takže IPTLS na základě certifikátu. Jo? Takže to znamená, že já můžu instalovat nějaké certifikáty. Ty certifikáty se dají používat k autentizaci a protože jsou v tom frameworku 82.1x, to znamená, že já můžu je používat, abych autentizoval zařízení k síti. A jestli chci být pedantní, tak můžu používat certifikát, abych autentizoval zařízení, tam, kde je ten certifikát instalován, a potom používat uživatelské jméno a heslo, abych mohl identifikovat uživatele. A to se jmenuje two-step authentication. Two-step authentication znamená, na zařízení musí být instalován certifikát a ten certifikát řeší autentizaci zařízení a pak uživatel se musí tam přihlásit a s ním řeším autentizaci uživatele. Tady v síti Eduron, v naší síti, jak je to implementováno? Používají se tam certifikáty? Prosím? A jak už ne? Jsou tam, ale certifikační autorita je už jako ověřena, takže nepotřebujete instalovat kořenový certifikát, to je něco jiného. Takže jsou tam certifikáty? Ano. Jaký certifikát dostáváte vy? Takže laptop chce se připojit k Eduromu, dostává certifikát. Koho je ten certifikát? Jaké zařízení identifikuje právě ten certifikát? Ne APčko, protože to znamená, že každý APčko po budově by měl jiný certifikát. Aha, není to. Protože ten wireless LAN controller vás neautorizuje. Neautentizuje a neautorizuje. Nějaký jiný zařízení vás autentizuje a autorizuje. Jak se jmenuje? Radius. Takže co váš počítač dostává, je certifikát Radius serveru. Proč existuje to, ten certifikát? Abych já
může instalovat radius na svém počítače a pak zkusit spustit síť, která se jmenuje Eduroam? No samozřejmě. A v případě, že vy nedostáváte ten certifikát, budete mi poslat své údaje. A ani netušíte, že prostě to není to správné zařízení. Jo? Takže ten certifikát autentizuje radius server. Váš notebook ví, že ten radius server je doopravdu ten radius server, který tam musí být a má správnou IP adresu a má správný jméno v DNS. Dobře. Co je v obsahu tohoto certifikátu? Co obsahuje ten digitální certifikát? Prosím? Veřejný klíč. Veřejný klíč koho? Toho radius serveru. Takže když já pošlu uživatelské jméno a heslo, můžu je šifrovat. A kdo může je dešifrovat? Pouze ten, který má ten privátní klíč, a v tomto případě bude radius server. Takže moje komunikace je bezpečná. Nebo zabezpečená. Tak. Instalovalo se? Tak. Takže, ještě jednou, jak vypadá ta komunikace. Krok 1. Vidím síť Eduroam a dávám klik. Krok 2. Dostávám certifikát od radius serveru. Ten certifikát obsahuje veřejný klíč serveru radius. Pošlu své údaje a ty údaje budou šifrované pomocí toho veřejného klíče a je posílám na radius. Co ještě posílám na radius? Já to vysvětlím teďka. Tady je můj počítač, tady je APčko, tady je nějaký obrovský switch, tady je wireless LAN controller a tady je radius. Jo? Takže krok 1 je associate Eduroam. Krok 2 dostávám cert radius. Krok 3 já pošlu user a pass. Jsou šifrování a k šifrování se používá private public key radius. Odkud znám já ten public key radius? No, z toho certifikátu. Co ještě pošlu? Můžu já poslat šifrovanou zprávu na ten radius server? Bez problému, jo, protože znám ten public key. Ale může radius dávat odpověď ve šifrovaném tvaru? Protože já nemám žádný certifikát. Vy jste negenerovali na svém počítači žádný certifikát. Takže v opačném směru tak neexistuje šifrovaná komunikace. Co můžu ještě dělat? Přesně tak. Já tady používám ten public key toho radiusu a pošlu ENC nějaký symmetric key, který je to taky šifrovaný, public key radius. A teďka to znamená, že moje komunikace dál je to šifrovaná a se používá k šifrování ten symetrický klíč. Takže já jsem šifroval ten klíč, pošlu ten klíč dál a celá ta síť ví, jaký je můj klíč. Takže ten radius dostává právě ten klíč a pošle ten můj symetrický klíč na wireless LAN controller.
protože to je, co musí vědět, jak chci já šifrovat zprávu. A ještě něco, ten radius server v případě, že mě najde user password v databázi uživatelů a v případě, že můj účet je aktivní, pošle taky zprávu na wireless LAN controller a říká OK. OK znamená, jsem povolený používat síť eduroam. Musí wireless LAN controller změnit konfiguraci toho access pointu, kam jsem já připojený? Ne, protože zařízení, který terminuje právě bezdrátovou komunikaci, je ten wireless LAN controller, není to ten access point. Takže access point vůbec netuší, oni prostě je to relay na cestě, je to jenom opakovač, nebo chytřejší opakovač. Jak se to řeší? V případě, že dostávám OK, moje MAC adresa může být seřazena z VLANu 10 do VLANu 20, dostávám i IP adresu a tak dále a ten VLAN 20 se dostává ven, VLAN 10 se nedostává ven, VLAN 10, ve VLANu 10 jsou jenom wireless LAN controller, radius a ty porty switche, kdy jsou oni připojeny. Takže já v tom VLANu se nedostávám nikam. Jo? Takže to je, jak je to vyřešeno v eduroam. Jo? Takže krok 1 je, že dostávám nějaký certifikát, v tom certifikátu je veřejný klíč a já pošlu nějaký symetrický klíč. No a teď zkuste si myslet, potřebuji nějaký pre-share key? Ne, jo? Takže nemůže být pre-share key tady mechanismus. Takže ten mechanismus, který já popíšu, se jmenuje autentizace a používám protokol 82.1x, to je k autentizaci. A jaký typ šifrování si myslím, že já používám? AES. 82.1x autentizace plus AES šifrování se jmenuje VPA2 Enterprise. To je všechno. Není potřeba vysvětlit, co je VPA2 Enterprise, protože už to víte. V případě, že autentizací je pomocí protokolu 82.1x a v případě, že používám AES šifrování a ne TKIP, takže žádný pre-share key, tak to je VPA2 Enterprise. A to má nějaký speciální jméno. IEEE 82.11i. Takže VPA2 Enterprise je to doopravdu protokol 82.11i. Takže jste našli ještě jedno písmeno. Nejenom, že známe A, B, G, M a C, ale teď známe, co dělá 82.11i. Jo? Jak se to řeší doma? No, doma nepotřebují 82.1x šifrovací protokol. Zařízení, který terminuje bezdrátovou komunikaci, je to access point. Používám pre-shared key. Na základě toho pre-shared key se generuje session key, na základě session key se generují packet keys, které šifrují provoz. Autentizace se řeší pomocí pre-shared key a právě ten mechanismus, který jsem teďka vysvětlil velmi stručně, není nic jiného než VPA2 jak? Personal. A to je ono. VPA2 personal je to skoro 95% stejný jako VPA. Nejsou tam žádné zásadní změny. Ty změny jsou u VPA2 Enterprise. A ten váš počítač umí prostě vybrat, jestli má používat VPA2 jako Enterprise nebo VPA2 jako personal, podle informací, které dostává v tom beaconu. Takže když poslouchá tu bezdrátovou síť, dostává beacony od access pointu, který access point říká, hele, jmenuji se eduroam, kanály mám 2 a 3, jsem síť 2, 4 a používám VPA2 Enterprise. A podle toho ten váš počítač vám říká, okýnko, buď tam dejte heslo, a to je, co dostáváte doma, nebo tam dejte uživatelský jméno a heslo, a to je, co dostáváte tady. A samozřejmě
VPA2 personál a Enterprise dohromady tvoří VPA2 protokol. Takže Enterprise Mode autentizace je, tady není 11x, já musím to opravovat už roky, a nikdy si zjistím to vždycky na přednášce, a pak zapomenu. Šifrování je BudAS nebo TKIP, radius server je požádaný. Jak by vypadalo s tím TKIPem? No samozřejmě, že nemůžu generovat, není třeba generovat ten symetrický klíč, takže já tam musím dávat dvě věci. Na začátku je nějaký shared key a pak autentizace pomocí uživatelského jména a hesla. A to není to prostě běžně řešení a to je, proč jsem říkal, AES. Personál je to na základě free shared key, šifrování je buď pomocí TKIPu nebo AES. V případě, že se používá TKIP, právě jsem měl. Proč existuje tady u VPA2 ještě TKIP? Přesně tak, je zpětná kompatibilita. Kdybych tam strkával jenom AES, to už nemůžu mít v síti staré zařízení, které používají jenom VPA1. A radius není požádaný. To je všechno. Můžu stále používat i doma nějaký radius? No samozřejmě. Pak, až se připojuje, mi přijde okýnko a tam musím dávat uživatelské jméno a heslo. Jak se to řeší? No to je běžné řešení dneska. Někdy jste prostě se připojili k síti, nežádá po vás žádný pre-share key, prostě nic. A pak, když chcete na stránku google.com, tak se vám otevírá stránka a tam máte vyplnit uživatelské jméno a heslo. To je právě autentizace v rámci radius serveru. A ten radius server v případě, že dává OK s nějakou prioritu a ten wireless LAN controller, který je tam instalovaný, buď jako samostatný zařízení nebo v rámci access pointu v případě, že mám nějaký chytřejší access point, tak mi konfiguruje na základě odpovědi z databázy, co má obsahovat databáze uživatelů. Zkuste si myslet, co obsahuje databáze uživatelů v radius. Jaké jsou ty sloupce? Username a heslo. Stačí? Možná MAC adresy, jo, přijde připojení ze špatného počítače, tak prostě se nepřipojuje. Co byste ještě tam dávali? Mám omezený počet těch sloupců v databázi? Ne. Tak jaké jiné informace můžu tam dávat? Oprávnění. Zkuste to jako zjednodušit. Do jaké velany? Přesně takhle, do jaké velany. A v případě, že já mám chytřejšího access pointu, kde sedí radius? Uvnitř. Kde sedí switch? Uvnitř. Kde jsou velany? Uvnitř prostě ten software radius říká k tomu switchu, v případě, že příští připojení nebo pokračujeme s MAC adresou AAFF a tak dále, Dead Beef Cafe, do velanu 20. To je všechno. A to je proč já můžu ještě mít doma radius. Bez problémů. Každý uživatel prostě je ve svém velanu. Jak řeším komunikaci mezi velanami? Pomocí? Bridge nebo? Mezi velany. Routing. Kde je router? No uvnitř. Takže všechno je to prostě jenom softwarová záležitost. Firmware toho směrovače. To je všechno. Toho access pointu. Jo? Takže u Enterprise mám certifikáty, mám protokol 82.1x a funguje to takhle, tady všechno je v jedné krabici a můžu kombinovat tyhle ty techniky a to je, co je tady důležitý a silný. Že já můžu si nakonfigurovat tu síť, jak chci. Tak. Znáte nějaký jiný server, který se používá k autentizaci? Radius je jeden a existuje ještě jeden. Prosím? Může používá bez problému. A ještě jeden? TechX. Jaký je rozdíl radius versus TechX? Který si myslíte, že je flexibilnější? TechX umožňuje jemnější nastavení. Radius je hrubější. Ale TechX je
jediná nevýhoda toho systému TechX. Cisco proprietary. Smůla. Jo, takže musíte mít Cisco zařízení, abyste podporovali TechX síti. Ale jinak je to skvělý systém na autentizaci. Žádný problém tam není. Včera jsme řešili tady, že studenti mají ten předmět psi. Jo? A protože ty switche, které jsou tady a ty patch panely, tak nejsou popsány, co dělá každý port, tak studenti jsou úžasní vytvořit smyčky. A když vytvoří smyčky, tak už to víte, znamená broadcast storm a tak dále a se snižuje propustnost sítí a Viktor říká, no proč nemá Martin Bill instalovaný nějaký spanning tree protokol u toho switche, který připojuje právě celou tu místnost. A protože se dá nastavovat to snadno jako spanning tree protokol. A včera říkal, no to musí být nějaký Cisco switch, protože já jsem viděl ty pakety toho protokolu Cisco Discovery protokol. No připojil počítač, čekal na Discovery protokol a jsme zjistili, že ten switch neumí ani spanning tree protokol. Že ani Cisco není, ani neumí spanning tree. Takže smůla. Takže tady já bych to řešil pomocí TechXu, ale možná, že prostě tam není Cisco zařízení, takže prostě na TechX se nedá připojit. To je ten problém. Konečně, QoS. Jak bychom řešili kvalitu služeb u Wi-Fi sítí? V případě, že mám Distributed Coordination Function, jak bych řešil QoS? Co to znamená Distributed Coordination Function? To jakým budu přiřazovat ty komunikace? Prosím? Jakým budu přiřazovat ty kanály pro komunikaci? A jak byste to dělal distribuovaný? Velmi jednoduchá odpověď. Nedá se řešit. Takže v případě, že máme Distributed Coordination Function, nedá se řešit, tečka. V případě, že máme Point Coordination Function, takže nepoužíváme jenom čistě Carrier Sense Multiple Access with Collision Avoidance, tak kolega má pravdu a co mám dělat? Aby jedna stanice dostávala větší prioritu, ji dávám víc časových intervalů. Podle počtu časových intervalů máme následující služby Platinum, Gold, Silver, Bronze and Junk. Jo? Takže Platinum jsou obyčejně směrovací protokoly a signalizace, Gold je Voice, Silver je hlas, Bronze je uvidíme, co tam můžeme nacpat a Junk jsou ostatní protokoly, HTTP, FTP a tak dále. SSH, Telnet. Tak, právě co jsem vysvětlil velmi stručně teďka, že přidávám různé časové intervaly, víc nebo míň. V případě, že používám Point Coordination Function, je to mechanismus, který je popsán jako 82.11e. Takže jste viděli ještě jedno písmeno. Tak, a to je poslední slide. Jaké dotazy? Protože ne všichni studenti měli se mnou MTIčko, nebudete mít na zkoušce implementovat jako celou síť Wi-Fi. Jo, to znamená, protože nevíte, co dělají všechny zařízení, jak se na konfigurování, takže to je prostě teďka není to úplně jasné. Jo? Jak bych to dělal teďka? Zkusíme dělat nějakou síť, abychom viděli, jaké služby jsou možné v případě, že mám integrovanou síť. Tak. Začínáme počítačem. Počítač umí Wi-Fi, takže má anténu,
Existují možný stolní počítače, existuje kabel, který má ještě dál VoIP telefon, ne VoIP, ale VoIP. Voice over IP. Tady mám ještě jeden switch. Tady jsou access pointy v budově. Možná ještě jeden access point tady. Sítí jsou taky mobilní chytré telefony. Tak. Teďka, jak se řeší napájení Voice over IP telefonu? Power over Ethernet, takže tady musím mít PoE, Power over Ethernet, který je standard, buď je to od Cisca, nějaký standard, nebo se používá standard. Je 82. To je 82.3 něco. Nějaký písmeno. Teď si nepamatuji, jaký je písmeno. Jaký je písmeno? Jestli máte... Prosím? 802.3, ale to má nějaký písmeno. F. F mám pocit. A F. AF. 82.3 AF. Proč AF? Došly písmena, které byly předtím. Jo? Takže vidíte, kolik standardů je zapálení do toho Ethernet standardu, do toho 82.3 standardu. Jak jsou napájení APčka? Poečkem, jo, takže zase Power over Ethernet. Všichni víte, co je Power over Ethernet? Jo, takže do toho kabelu Ethernet přidám proud. A to se řeší na switchi? No právě takhle. Co musím tady připojit na switch? Velmi důležitý připojení. Uninterruptible power supply. Moderní switche, které umí Power over Ethernet, jsou šíleně drahý, musí mít transformátory uvnitř a počet těch PoE portů u jednoho switche je docela omezený. Řádově ty switche Power over Ethernet, jestli chcete PoE na všech 48 portech tohoto switche, tak řádově mluvíme o 100 000 korun. Jeden switch. Jo, takže jsou šíleně drahé. Takže musíte si dát pozor, kolik zařízení chcete, abyste napájili z PoE. Ale v případě, že nemáte elektřinu, celá síť, kromě těch koncových stanic, počítačů, jo, v případě, že máte notebooky, tak máte baterku, ale když máte desktop, tak už tam nemáte proud. Jo. Ale celý zbytek sítě, jádro sítě funguje bez problémů. Tak, co ještě mám připojit u toho switche? Když říkám VoIP telefon, tak tam musí být co? Ústředna, nějaký Cisco Call Manager, říkám já, jsou Cisco Unified Manager System. Předpokládáme, že neexistuje žádný anglický význam tohoto slova. Jo? Já jsem chtěl Cisco Unified Manager, ale pak jsem říkal, že je to špatný slovo v angličtině, takže jsem říkal Unified System, Management System a jsem zjistil, že prostě ten pojem prostě nemůžu být. Tak. Dobrý, takže máme switch, máme nějaký Cisco Call Manager, co ještě potřebujeme? DHCP potřebujeme, DHCP server, protože všechny zařízení potřebují IP adresu. Co ještě?
Jo, DNS server taky, DNS, ale ještě důležitější než DNS a DHCP a všechno. Prosím? Wireless LAN controller, ty access pointy pravděpodobně, když jsem v společnosti, nejsou autonomní. Jsou prostě ty infrastrukturní access pointy, tak to znamená, že já musím mít wireless LAN controller. Ještě něco. Radius samozřejmě, abych mohl autentizovat zařízení, uživatele. A ještě něco. Jak se dostávám ven? Gateway. Gateway, což znamená nějaký směrovač. Jo? A ten směrovač pravděpodobně je připojený směrem k a ještě záložní spojkami. Jaké služby mám tady? Telefon, takže ještě na POC, samozřejmě. Plain old telefon, já bych to říkal jinak než plain old, protože já POC říkám obyčejně u analogu, takže ty jsou voice network, digital network. Říkáme ISDN možná. Proč je připojení? No, protože možná, že nemám připojení k internetu vůbec, ale stále můžu zatelefonovat, jo? Protože ten směrovač převádí signály z formátu VoIP signálu, z formátu IP signálu na ten formát toho ISDN. V případě, že uvnitř náš hlasový kodek je 7.1.1, nepotřebuji pro hlas žádný převod, protože je to stejný kodek vlevo a vpravo. To znamená, tady je 7.1.1, tam je 7.1.1. Ti, kteří jste neměli MTI, možná, že vypadají jako cizí jazyky, není potřeba si to zapamatovat, to je v rámci MTI předmětu. A teďka se ptám, já mám ten krásný iPhone a mám víc access pointů. Co mám hned? Access pointy jsou všechny připojeny na wireless LAN controller. Co můžu řešit? Co to znamená mobilitu? Střídání APčka. Takže já můžu po chodbě chodit a ten telefon dodrží spojení. Jo? Prostě mám spojený na Wi-Fi síť bez problémů. Ale mám ještě něco. Samozřejmě můžu mít veškeré služby v rámci sítí Wi-Fi bez problémů. To znamená veškeré digitální služby, včetně VoIP. Ale ještě něco tam mám. Prosím? Máme tam síť druhé generace GSM. No jasně, mám GSM u iPhoneu, ale to, co chci teďka, je to jenom v rámci těch access pointů a wireless LAN controllerů. To jsme dělali během semestru. Přesně takhle. Určení polohy. Já vím, kde jsou ty access pointy instalované v budově. To bylo jako divný, aby správci sítě netušil, kde jsou access pointy v budově. A protože ty access pointy se můžou komunikovat data ohledně kvalitu signálu na ten wireless LAN controller. Existuje tam software, který se instaluje na wireless LAN controller a mi zjistí polohu tohoto mobilu v budově. Takže v případě, že Alza má nějaký sklad a v tom skladu jsou prostě ty paleťáky, které prostě musí tam jet, elektrický paleťáky, jo, a tam jsou palety takhle seřazení, jo. Tam instalují 10 access pointů v tom hangáru, instalují Wi-Fi zařízení na tom paleťáku a už vím přesně, kde se nachází. Takže mám právě indoor GPS systém na základě kvalitu signálu. Čím víc access pointů mám, tak tím přesnější je ta poloha. I když prostě ten sklad je možná pod zemí, takže tam nemám šanci najít signál od družic. Stále můžu velmi přesně zjistit polohu toho mobilního zařízení.
tohoto iPhoneu. A teďka nastoupím do kanceláře. Mám s sebou v kapsi telefon. Co můžete dělat? Učí pracovní dobu. Nejenom tohle, ale chytřejší. Máhám židli a když se posadím, tak už jsem přihlášený v tom systému. Jdu na záchod, automaticky počítač se odhlásí, protože síť mě vidí, jak se pohybuji v budově. Takže počítač se odhlásí automaticky. A ten telefon, co mám na stole, automaticky přidává hovory buď na Cisco Call Manager, na ústřednu, a tam běží ten robot, který říká pro Honzu Kubra, stisněte jedničku a tak dále, takže do hlasové schránky automaticky, já nepotřebuji nic dělat. Nebo další možnost mě přepojuje na mobil. Právě teď jsem šel nahoru na WC a začal zvonit mobil. Já nevím, já si myslím, že někdo ví, jak se pohybují po budově, a když půjdu na WC, tak hned mi zavolá. Jo, prostě říká, aha, tak teď je nejlepší okamžik. Tak, to znamená, že můžu mít nějaké služby, které prostě ani jste nemysleli, že jsou možné, ale protože teďka mám tu bezdrátovou síť a můžu určit polohu personálu v budově, tak můžu řešit prostě úžasné věci. Například ten systém, jo, že prostě používám RFID, abych otevřel dveře, tak stačí mít s sebou telefon a prostě ty dveře se automaticky odblokují pro mě. Protože ta síť ví prostě, kde se nacházím po budově. Tak. Není potřeba, aby tohle fungovalo jako s dobrou přesností, tak není potřeba mít... No, ale přesnost, když máte hodně access pointy, je řádově 1-2 metry. Jak bys to řešil? Jako, bavíme se o té... Na začátku. Jak se třeba tady... No, přesně. Jaký je největší problém v budově zjistit, určit polohu? Odrazy, to je ten problém. Odrazy prostě na stěně a tak dále, jo? Ale počkejte, já můžu dělat trénink tohoto systému v noci, když nikdo v budově není. Takže já můžu počítat ty odrazy. A v případě, že mi přijde teďka člověk, mám výrazně lepší přesnost, protože já jsem už si trénoval předtím. Ještě něco. Ty APčka umí jaké frekvence? 2, 4 a 5. Takže teďka já můžu dělat trénink tohoto systému na frekvenci 2, 4, vidět, jak jsou odrazy a tak dále. Na 5 zase to opakovat ten trénink s člověkem a bez člověka. A ještě něco. Na 2, 4 a 5 dohromady agregovaný v jednom pásmě zase. A teďka, když počítám polohu člověka během dne, tak já mám pozici toho člověka s ohledem na frekvenci 2,4, s ohledem na 5 a s ohledem kombinovaného kanálu. Dělám interpolaci a přesnost je řádově 1-2 metry. Protože ten systém můžu stále kalibrovat a trénovat. To je jenom záležitost softwaru. To je všechno. Celý ten systém mi pomůže. Takže můžu odblokovat dveře. A co se stane, když prostě ten telefon v síti není, v síti Wi-Fi? Prostě celá ta síť mě neví. Co mám dělat? Tak konfiguruji Cisco Call Manager, aby přesměroval hovor na mobilní číslo. A to je všechno. Kdo chce mě volat? Kolik čísel má volat? No, vidíte vizitky a tam je napsáno fax, číslo, telefon, číslo, mobilní číslo v T-Mobile, číslo v T-Mobile síti, číslo v O2 síti a tak dále. V případě, že ta firma řeší infrastruktury a tak dále, nejkrásnější je tam dávat jedno číslo, možná 2 čísla. Interní číslo 1, 2, 3, 4, externí číslo plus 42 něco. A zbytek řeší celá ta infrastruktura, aby mě našla.
A když mě nenajde, tak to přesměruje automaticky na mobilní číslo. No a to jsou jaký technologie? To je nějaký jako taky Cisco? Software. Jo, To je... Cisco nebo... Cisco řeší v rámci jejich infrastruktury, ale existují technologie od Junipera, od ještě Avaya má takové systémy, Tricom má takové systémy, samozřejmě já je neznám všechny. Jo. Ale je to prostě jenom softwarová záležitost. Jo, takže to je, co můžeme řešit, jo, když máme integrovanou síť. Podívejte se jenom, jaké služby. A co můžu vám říct, je, že když můžete si myslet jednu službu, která by se to řešila, tak se to dá řešit. Je to jenom zavoláte někomu a říkáte, no, potřebuji nějaký plugin do toho systému a se to obyčejně programuje v C, nebo C#, nebo prostě normální jazyky, nebo Java. Jo, prostě ty... Říkal jsem normálně. No, normálně, já nevím. Prostě jsou normální jazyky, do kterých se prostě napíšou ty pluginy a to je, nebo prostě Cisco má nějaký SDKčko, takže každý může si napsat pluginy do toho Cisco Call Managera, Unified Manager a právě co je tam hezký, že prostě můžete doladit tu síť, jak chcete. No, kdybyste měli síť od Siemens, telefonní síť od Siemens, bezdrátovou síť od Cisco a tak dále, prostě ty systémy se nedomluví. A to je právě, co říkám, že je to výhoda těch IP systémů. To je, proč používáme dneska VoIP. Není, abychom měli jenom levní volání, ale jsou služby, které prostě můžu implementovat s tím systémem. Úžasné služby. A ještě jsem nedal tam vůbec Bluetooth 4, Low Power Bluetooth, protože to můžu používat taky. Jo, prostě můžu mít u těch počítačů nějaký Bluetooth, jako dneska všichni počítače mají Bluetooth 4 uvnitř. Telefony taky mají Bluetooth 4. Takže můžu kombinovat přesnost v základě access pointu s přesností signálu od Bluetooth. A zase můžu vylepšovat tu polohu. Existují programy například pro Mac, když prostě máš telefon v kapsi, se to odmíká notebook. Jo? Prostě není třeba se přihlásit do toho notebooku. Jenom na základě Bluetooth 4. Já to nemám aktivní, protože mám doma starší notebook a neumí Bluetooth 4.0 a má Bluetooth 2. Jo? Takže tam by to nefungovalo. Jo? Tak. Ještě nějaké dotazy? Dobrý. Tak. Ještě máme čas. Máme půl hodiny. Tam se ještě jednou. Máte nějaké dotazy z toho semestru? Už polovina z vás ví, jak vypadá zkouška, protože jsem dělal příklady zkoušek v úterý, takže můžeme pokračovat s laborkou. V případě, že ne, tak ty, kteří už jste měli laborku s tím velkým analyzátorem a už jste viděli příklady zkoušek, tak můžete odejít. Už nemám nic nového. Tak a já teďka mám s sebou, tentokrát jsem přinesl něco speciálního.